Sobotní hodování v Dolních Dunajovicích je ve znamení průvodu dědinů pro stárky. A jak to už bývá zvykem, s chasou jde i spousta dalších lidí, kteří jsou na tuto tradici zvědaví a které tato tradice přitahuje. Takový verboň před vrátky stárky, to je velmi pěkná podívaná. Hody Dolních Dunajovicích vlastně probíhají tak, že v pondělí jedeme pro Máju do lesa, potom celý týden do čtvrtka připravujeme, ve čtvrtek stavíme Máju na place a potom uklízíme. Potom je pátek předhodová a sobota neděle je naše hodová zábava. Dneska máme sobotu, takže co bude dneska probíhat? Tak teďka jdeme průvodem pro stárky, začínali jsme dopoledne zvaním po obci a bude odpolední a večerní zábava. Očekáváte i přespolní? Samozřejmě očekávám přespolní z okolních dědin, to znamená Perna, Březí, Pavlov slíbil účast, tak budeme se na ně těšit. My jsme se teď před chvíličkou bavili, že vlastně vy opakujete stárkovství, takže jak je to možné? Nevím, mladí nechcou chodit, zbývá to na nás, ale mohli by začít chodit. A po kolikáte jste už stárek? Já po třetí. Já po čtvrté. Je to tak, stárkovat se asi nikomu nechce, možná je to velká zodpovědnost, které se může někdo zaleknout, ale na druhou stranu také podsta a získání uznání a vážnosti. Co letošní stárci vzkazují ostatním? Že se není čeho bát, že to je zábava prostě, že si to musí užít akorát. Byť jsou první, druhý stárek, nikdy na to nejsou sami, vždycky jim pomůže celá chasa. Kor, když jsou v chase dva, tak zkušení, ochotní a usměvaví stárci. A také nádherná děvčata, jaká se kolem stárku točí, napečou, pomůžou, postarají se. Od druhé stárky jde již průvod k stárce první a tak máme obě stárky pohromadě a můžeme je také vyspovídat. Co je úkolem stárky v hodovní den v Dolních Dunajovicích? Tak celé přípravy jsou vlastně založené už ne na těch dnech hodových, ale i na třeba půl roku dopředu, kdy si děvčata chystají sóla na ty hodové dny a potom takovým největším úkolem je nachystat kroje. Takže si většinou děvčata půjčují kroje, některé mají vlastní, takže naškrobit, nažehlit, nachystat, aby všechno bylo na hody tak, jak má být. Ono ale vlastně i tady to chystání, protože je tady strašně moc lidí, které musíte pohostit, takže kdo vám s tím pomáhá? Většinou rodiče, tím bychom určitě chtěli poděkovat všem rodičům, že tohle s náma zvládají a všechno je vlastně na rodičích, na rodině, na známých, chodí pomáhat, roznáší tady před domama pohoštění a všechno, co je prostě potřeba. My se teď pozastavíme tady u toho vašeho nádherného kroje, takže mohla byste popsat typické znaky dolnodunajského kroje stárky? Náš kroj na rozdíl od ostatních vesnic je malinko odlišný, protože my Dolní Dunajovice byli v pohraničí. Takže náš kroj se skládá, dívčí kroj je kyjovský, na rozdíl od kluků, kteří mají kroj podlužácký. Takže tím si myslím, že se tak odlišujeme od ostatních. Třeba i ty květinky jako ve hlavě nebo ten věneček, tak je to typické tady pro Dolní Dunajovice? Myslím si, že to je zase malinko možná inspirované tím podlužím spíš, protože správně v kyjovském kroji by měl být takový čepec, takový šátek. A my zase, aby jsme se možná malinko víc hodili k těm klukům, tak z toho podloží jsme si vzali věnečky. Když by někdo takhle šel jako laik kolem průvodu a chtěl by poznat stárky, podle čeho je pozná? Tak určitě podle hluku, to je určitě taková první věc, určitě, protože vždycky krojovaný průvod jde slyšet, takže určitě vyhledá podle hluku, ano, podle juchání, ano, a potom podle, ještě mě napadlo, že holky mají jako jedna z mála vesnic vůbec okolo. Máme charakteristické kolečka v hlavě, nebo v hlavě na hlavě, pardon. A to je taková naše charakteristika, protože v okolí to nikdo nemá. To mají pouze stárky, nebo to mají všechny děvčata? Pouze stárky. A kluci mají něco v botě ještě? V botě to se zase týká prvního a druhého stárka, kdy se jim vždycky předává právo, aby všichni věděli, že právě oni mají na starosti naše hody. Co to vlastně je to, co mají ty stárci první a druhý stárek bota?
Tak je to takový kus dřívka, na kterých jsou navlečené mašle a na těch mašlích jsou napsaní hlavní stárci, kdy vlastně po asi desetiletí, bych si troufla říct, jsou tam zapsáni. Potom druhý stárek má teda taky vpravo v botě a tam už napsané nic nemá, tam jsou pouze barevné mašle. Tak a teď už víte, jak v Dolních Dunajovicích poznáte stárky. Koukejte u děvčat po kolečkách na hlavě a po mašlích u kluků na botě. Každý průvod v každé dědině končí pod zeleným nebo na tanečním place u máji. A to i ten dolnodunajovský, kdy začíná to pravé horovní veselí.